Takže čas já tam u pokračování z The Long Drive, druhé série a pokračujeme v krasojízdě. Dneska jakoby pojedeme zase tímto pekáčem. Dneska toho máme fakt dost, takže doufám, že si cestu užijete. Minulý díl byl celkem zábavný, doufám, že se vám líbil. A doufám, že se vám bude líbit i tento. Jak vidíte, ta hra je trochu nevyřešená, že když si tady sednete takhle, tak jako trochu vám ten volant jakoby trochu jde přes nohy. Sice je to úplně trochu divné, ale to nevadí. Když si sednu tady, tak jako není si divné, ale proč sakra já troubím, jakoby proč já troubím, ale prostě myslím, že prostě, a ještě to jede, zatáčí. Za druhé, toto tady nemá co dělat. Tak. A startujeme. Jedem. Doufám, že dneska zase najdeme aspoň nějakou tu budovu, aby jsme zase mohli trochu si vytunit naše auto. Dneska. Že to auto je hrozný auto, to je strašný auto tohle. Fakt strašný pekáč. Že bychom si to mohli trochu vytunit. Jak vidíte, když se podíváte, tak asi úplně nevidíte na cestu, protože to slunko prostě moc svítí moc mi svítí do obličeje a já musím říct takové, protože prostě dneska ty sluníčka tak moc svítí, že mají teplotu plus milion na povrchu, teda plus tisíce na země, že by tady jeden umřel. Auto se převáží během 5 vteřin, jako, že to je hrozný, jako. Zkusíme i přes noc. Tak se dají vyspíme se, aby jsme přes noc vůbec něco viděli, protože přes noc se nedá jako vůbec jezdit. Jsme trochu zagumovali. Proč to nejde? To se by se zastavilo. Ty kousky, to lítáš někam teď dopačit. Už, vidíte, zase máme na kaktus, takže zase auto bude zase blbé. To je šílenost, kolik jdem? 160, dobrý. Dobrý. Jedeme tak strašně rychle, že už se bojím, že asi narazím. A když narazíme, tak to asi neskončí dobře. Víte, co se stane, když nabouráte do zdi? Auto se stane palačinkou.
A víte, co stane, když cesta bude křivá? Budete jezdit doleva doprava. Znáte takový vtip, víte, kolik je na světě zatáček? Doprava a doleva. Je to tak vtipný, že bych se asi pokakal, ale zatím nic, furt žádný barán, to je 1000 let. Mohl bych se zastavit a podívat se. Tam je taková dobrá věc, jo, to není úplně ta nejlepší budova, ale to je to lepší než nic. Máme nádrže. Doufám, že tam dneska dojedeme, protože jestli ne, tak to asi zamřu, protože tady to. To auto jede, jak když jdu do školy, jo. Přesně takhle, když jdu do školy, tak takhle přesně jedu. 120 jdu do školy, úplně jedu takovou rychlostí, že byste pokakal. Jedu 120, to je šílená rychlost. To bylo 160, to je 130. To moc pomalý. A za chvilku budeme u té budovy tady vedle. Doufám, že tam bude nějaké autíčko. Vypadá to, že tady zatím není vůbec nic. Save. To nás dobře pryč.
Takže jsem zpět, vám mi nějaký kámoš potřeba nějak poradit, tak jsem mu poradil. A já doufám, že se vám tohle video zase trochu líbilo. Pokud jo, nezapomeňte tady dát like a odběr a ahoj.